Tenhle nůž, podobně jako některé kousky z dílny pana Hybena, je vyslovený haute couture. To znamená, že to není zřejmě určený k běžnému použití, protože s tímhle už si ani nenaříznete buřta. Možná by se s tím nouzově dal oškrábat nějaký klacek, ale je to vysloveně taková fantazidíka. Spirálovitý ostří. Je zajímavý, že má 3 ostří vlastně. Že pokud by se to povedlo udělat bez té vrtule a tak, aby byly použitelný, tak mít 3 ostří není vůbec od věci. Než 3 ostří stupíte, to trvá matematicky 3x díl než u jednoho. A taky výrazný, to už jsem dá nazvat bodcem skoro, je hlanovitej bodec. Tady jsou žlábky pro palce, zřejmě pro šermířský úchop. A je jasný, že kromě opravdu nějakého bojového použití nebo nějakého, nevím, sraz nějakých militantních skupin, se to asi a do sbírky nějak zvlášť používat nedá, ale třeba někdo ví, co by se s tím dalo v praxi dělat.